Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Seriálový šťouralové. Já jsem opět Jejňulka, jak jinak, a je tu se mnou Zuzanka. Ahoj, zdravím všechny naše posluchače. My jsme už dlouho chtěli mluvit o seriálu Mozaika, který můžete najít na Vojo. Je zajímavý, že sice je jenom na Vojo, ale nikdy jsem se nesetkala s tou kouzelnou formulkou exkluzivně pro Vojo, jako to bylo třeba v případě Extraktoru. Takže já jsem si myslela, že nás třeba Mozaika v televizi ještě čeká. To je docela pravděpodobný. Možná, že by to mohli nasadit třeba během podzimní sezóny. Já si to myslím taky, že nechtěli úplně začínat v létě, což na Voju to nevadí, protože když si někdo bude chtít pustit seriál, tak si ho pustí, ale v té televizi prostě, když je někdo nadovolený, tak by mu to uteklo a tak podobně. Přesně, a možná byl i takový fajn tah dát takhle obsazený a zajímavý seriál přes léto na Voju, když prostě spousta lidí si to pořád pouští a pravidelný seriál vlastně přes léto nemáme, takže mohlo to být pro nějaký lidi třeba záchytný bod, který jsou který jsou rádi, že nějaký seriál mají a pravidelně na něj koukají, jsou navyklí, tak proto to je určitě fajn. Já jsem to teda takhle úplně neměla, ale asi mě to chytlo ve správnou dobu, že jsem toho neměla rozkoukanýho tolik a zaujalo mě to z více důvodů. Já bych se těch teda nejdřív chtěla zeptat na tvoje důvody, proč jsi vlastně na Mozaiku začala koukat? Takže mě zaujalo to herecké obsazení a to byl vlastně jediný důvod. A přesně jsem si říkala, že jsou tam herci, kteří dlouho nikde ve filmu nebo v seriálu nebyli. A pak mě ta skladba vůbec připadala zajímavá, vůbec to, jaký herce vybrali. Takže jenom kvůli tomu jsem to zkoukla. Já jsem, myslím, poprvé o tom slyšela v nějaký zvláštní souvislosti. Mám pocit, že se to týkalo nějaké oficiální premiéry tohle seriálu a trochu se udělala tehdy reklama na tom, že pan Heřmánek měl nějaké zdravotní potíže a nemohl hrát nějaké představení v divadle, takže tehdy to slovo mozaika lítalo všude na internetu. A slyšela jsem rozhovory s různými herci z tohohle seriálu. Mám pocit, že i s Taťánou Medveckou, ale nejvíc si asi pamatuju Marka Adamčíka v Blízkých setkáních, kdy on tam popisoval, myslím, tu základní premisu toho seriálu. Já jsem si ani úplně nepamatovala, co říkal, ale nějak to na mě dobře zapůsobilo tím, že opravdu je tam bohatý to obsazení. A že říkal něco ve smyslu, že každý v té rodině má nějaký problém. Že tam má vlastně každý co hrát, tak to mně přišlo zajímavý. A myslím si, že tohleto se dá o tom seriálu opravdu říct. Scénáristka Alice Nellis tam opravdu jako na nikoho nezapomněla. Že tam každému dala nějaký svůj prostor. Žádná postava mi tam nepřišla nějak navíc nebo zbytečná. To máš pravdu a já si i myslím, že bych nedokázala říct, že někdo měl opravdu hlavní roli. Jako z mýho pohledu ta rodina, vlastně všichni členové té rodiny měli takový podobný prostor a přesně každý řešil zrovna nějakou zásadní věc. Když teda zůstaneme ještě v té nespoilerovací části pro diváky, kteří třeba ještě Mozaiku neviděli a přece jenom by se chtěli něco dozvědět a možná to berou jako takovou možnost si to nejdřív oťukat, co jsme na to říkali my, než se do toho pustí, protože přece jenom to není úplně pár dílů, nejsem si teď jistá, kolik to je, ale mám pocit, že nějak 16 nebo tak. To už chce trošku času to zhlédnout. No, je to časová investice, ale abych se vrátila k tomu, co jsem chtěla říct, tak tato celá dějová linka je zajímavá v tom, že vždycky to vypadalo, jakože se něco děje. Někomu z té rodiny se něco děje. Ono to začíná tím, že ty rodiče, starší lidi se rozchází. A my máme pocit, aha, tak se to asi bude točit kolem toho, že se rozcházejí. Jenomže to je jenom takový spouštěč. A pak se tam
začnou dít další a další věci. A z těch dalších věcí zase vykvétají ty další pupeny těch dalších událostí. Všechno to na sebe navazuje. A vždycky v té rodině si můžete spolehnout na to, že když máte pocit, že tam někomu pořádně teče do bod, tak za rohem už je nějaká ještě větší sviňárna na někoho dalšího. Já to si myslím, že jsi to popsala dost přesně. A vlastně jako od začátku říkáme, ty věci, které ty postavy řeší, jsou v jejich životě nějakým způsobem zlomový nebo zásadní. Rozhodně. A nikdo z nich nemá ten osud úplně jednoduchý. Všichni tam mají zrovna jako před sebou velkou věc. Mám pocit, že se jim to tak nějak špatně namíchalo a teď jim ten domeček z karet nějak popadal. Přesně. Takže my jsme tady nastínili už vlastně nějakou základní linku, že je to rodinný seriál vyprávějící o jedné rodině, ale pozor, neplést s jednou rodinou. Samozřejmě, že když jsem dneska hledala Mozaiku, tak jsem omylem napsala jedna rodina, protože ta na Vojo taky začíná a na Nově, takže mi z toho hrabe. Ale já si myslím, že Mozaika je výborná ještě v jednom směru, že ten název, ta Mozaika, to není jenom tak nějaký pohozený název, jako možná ta jedna rodina, ale má to nějaký svůj důvod, má to smysl a možná to má těch smyslů i víc, možná jsme ani úplně všechny ještě nerozklíčovali, není to úplně tak na první dobrou. Rozhodně víme, že ta rodina, ty manželé, kteří se na začátku rozvádějí, jmenují se Jindřich a Helena Jirsovi, hráli je tedy Karel Heřmánek a Tatiana Medvecka, tak mají dům a o ten dům teď se jedná, protože když se dva rozvádějí, tak se musí vyřešit bydlení. Takže oni ten dům chtějí rekonstruovat, musí se na čas odstěhovat, ale potřebují to zrekonstruovat, aby to mohli prodat, aby si mohli najít každý svoje bydlení. A na tom domě mají tedy takový vzor, takovou mozaiku. My je tam i vidíme v prvním díle, že to čistí, tu mozaiku, aby vypadala, jak má. Ale to je jenom takový povrch. Jednotlivý ty políčka, ty mozaiky bychom tam potom mohli najít i v tom seriálu. Že každá ta rodina, nebo oni dohromady tvoří velkou rodinu, ale ta se ještě štěpí na ty různý malý rodiny. Nejenom ty manžele, ale vždycky je to nějaký to jejich dítě a nějaký jeho třeba partner. Případně pokud mluvíme o rodině, kterou tam stvárňují Marek Adamčík a Kristýna Ryška, tak ty už mají i svoje tři děti, takže pak tam počítáme i ty děti do té jejich rodinky, do toho jejich jádra vlastně. Takže každá ta rodina je takový to jedno políčko, takový to jedno sklíčko v té mozaice a dohromady tvoří tu mozaiku. Ale ani to není ten poslední význam. Nevím, jestli jsi z toho všimla, ale v rámci některých dialogů tu mozaiku tam přímo zmiňovali. Oni, myslím, že paní Medvecká to použila. Ona řekla, že to bylo po mozaice. Mm-hmm. Ale co znamená po mozaice? To jsme se tam nikdy nedozvěděli. Vidíš, tam je vůbec nedošlo. To tam nepodhalili teda. A to byl jeden z důvodů, proč jsem si myslela třeba, že bude ještě nějaký pokračování. Ale bohužel to vypadá, že nebude, no. No, když mluvíš o pokračování, tak mně připadalo, že z mýho pohledu ten konec nahrával tomu, že by mohlo být nějaký pokračování. Ano, byly tam podle mýho takový otevřený dvířka tomu. Protože i když se tam některé věci vyřešily, všichni se na sebe usmívali a tak dále, tak to nebylo dořešený. Některé ty vztahy by ještě potřebovaly takovou tu poslední větu, budeme spolu, nebudeme spolu, co bude dál. Nebylo to úplně vyjasněné. Nevím, jestli to budeme už odhalovat, které teda páry se rozešly a které ne, abych to nechala otevřený spíš. To bychom se nemuseli říkat. Ale myslím si, že minimálně dva páry tam jsou, který by se k sobě ještě vrátit mohli a podle mě i měli.
To souhlasím. Byly tam páry, kterým jsem fandila a v tom závěru nebylo úplně jasný, jestli spolu jsou, nejsou, nebo jestli se snaží ten vztah nějak zachránit, nebo jestli už to odepsali. Takže určitě souhlasím s tím, že nám tam nechali velký prostor pro fantazii v tomhle. A pokud by náhodou tedy spolu nezůstali, pokud by tohle už byl konec, tak si myslím, že je zase hezký ukázat, že i když se rozešli, tak dokážou být k sobě slušní a vlastně je vidět, že se mají pořád rádi. Že ta láska nebo to přátelství, který je nějaký roky pojilo, jen tak nezmizelo. A to si myslím, že je v každý době dobře si připomínat. No, to určitě souhlasím a je to i takovej přesah toho seriálu, protože není to jenom takový plásnutí do vody, jako spousta jiných seriálů nebo filmů, ale je to z mýho pohledu. To je takový seriál, který má velký přesah. Takže já myslím, že já jsem docela ráda, že jsem si tenhle seriál pustila. Když jsem s ním začínala, tak jsem měla pocit, že to bude jeden z těch seriálů, který si pustím jednou za čas a bude mě to bavit, ale budu si to dávkovat. Ono přece jenom tam jsou těžký témata, tak jsem si říkala, nebudu se tím úplně předávkovávat. Ale pak, jak se postupně tam odkrývaly další tajemství a chodily další jobovky, to se ani jinak říct nedá, tak jsem to potřebovala takzvaně binge-watchnout. Prostě jsem si to pustila a říkám si, a teď to dokouká. Takže je to i materiál mírně návykový, bych řekla. Jo, taky si myslím, že potom v nějaký fázi tam začalo takový docela velký napětí. Člověk už byl zvědavý, jak to všechno dopadne a co bude se kterou postavou. A měla jsem asi podobný pocity. Já jsem od toho neměla úplně takhle velký očekávání i tím, že já jsem se na to začala dívat v podstatě opravdu jenom kvůli tomu, jaký to mělo herecký obsazení. A pak jsem postupem času zjišťovala, že to jsou fakt těžký témata, takže jsem úplně sama sobě nevěřila v tom, že to dokážu dokoukat i třeba tak rychle, aby jsme o tom byli schopni natočit podcast, nehledě na to, že já se vždycky na léto přerušuju vojo. To nás trošku limitovalo, no. Ano, ale pak jsem vojo zase si zaregistrovala zpátky a sjela jsem to najednou, takže určitě tam byla pak velká dávka napětí a člověk chtěl vědět, jak to dopadne, jak všichni ty hrdinové skončej a jaký ty jejich osudy prostě budou ve finále. Točíme se tady vlastně v trošku kolem toho pořád, že super obsazení. Přiznávám se, že pan Heřmánek pro mě byl velkým lákadlem, protože je to sakra dlouho, co hrál v nějakém seriálu. Oni teď opakují Gimple a to už je taky dost starý. A ten se mi ani nikdy nelíbil, ten Gimple, jo. Takže tady ta mozaika, po dlouhý době pro něj skvělá příležitost takhle v seriálu a byla jsem i překvapená, že to vzal. Jo, ale to vidím podobně. A já teda třeba Gimple jsem měla docela ráda. Nedávno jsem si nějaký díly pouštila na voju, ale jenom jako takový podkres k tomu, když prostě něco dělám, tak já nesnesu ticho a hudba mě ruší spíš. Takže já se právě pouštím starý seriály třeba, který to notoricky znám, jenom abych poslouchala ty hlasy. A já jsem chtěla říct, že v tom Gimplu vlastně ta jeho role nebyla nic moc, že on tam hrál alkoholika, takového nenapravitelného a tohle se byla opravdu jako charakterní role pěkná, že jo, takže i pro mě byl právě on jako velký lákadlo. No a asi bychom měli zmínit, i když už to určitě naši posluchači dávno ví, že tady pan Heřmánek bohužel nedávno odešel z tohoto světa a já bych teda chtěla říct, že mi to opravdu líto a byla to pro mě velmi nečekaná zpráva. Už jenom proto jsem ráda, že dneska natáčíme, i když mu nebudeme věnovat takovou tu
úctyhodnou minutu ticha, protože se to do podcastu nehodí, aspoň podle mého názoru. Tak jsem ráda, že mu můžeme ještě poslat takový poslední hold, aspoň za nás. Jo, já to vidím úplně stejně jako ty. Pro mě je Karel Hřmánek jedním z mých nejoblíbenějších českých herců. A já jsem do něj byla zamilovaná od dětských let, protože miluju pohádku s Četiny soužerty. Já taky. A musela jsem si ji pustit vlastně ten den, co bohužel umřel. A vidím to úplně stejně, je mi to teda taky jako strašně líto. A je to prostě smutný, no. Je to smutný, je to nečekaný, aspoň pro takhle pro nás, kteří jsme třeba nebyli v jeho okolí a nevíme nic o jeho životě. Člověk neví, jak na to má reagovat, co na to má říct. Možná lepší se obrátit trochu zády a zaspomínat na to lepší. Takže já souhlasím, že s čerty nejsou žerty. To stojí za to si pustit a za mě to teda byla jedna z jeho nejlepších rolí. On teda měl ve svém rejstříku spoustu skvělých rolí. Ale Luciferu takhle dobrej moc nebylo. Já bych řekla, že co se týče českýho rybníčku, tak je to nejlepší náš český Lucifer. To si myslím taky, protože nikdy nebyl lepší ani hezčí Lucifer prostě. A je pravda, že mu tam sakra slušelo. Jo, byl moc pěkný. Jo, a je pravda, že se mi teda líbil i v Mozaice. Seděl mi tam, fakt dobře napsaná role, poradil si s ní, pobavil nás kolikrát. Je to bohužel asi poslední takováhle role, jo, už nevíme o ničem, že by stihnul ještě něco dalšího. A jestli tohle má být poslední role, tak za to se stydět nemusíme. To si myslím taky, to bylo opravdu hezká role, krásně zahraný to bylo, ostatně jak jinak, jako v jeho případě. Škoda, že už se evidentně jako nedočkáme nějakého pokračování. Bohužel. Jako poslední role si myslím, že co více musel člověk přát, než to zakončit třeba takhle. Pokud tam byly nějaký pootevřený dvířka tomu pokračování, tak tahle smutná událost v reálu je bohužel dost zavřela. Už jsem četla i nějaká vyjádření, že bohužel při odchodu jednoho z hlavních hrdinů to na pokračování opravdu nevidějí. A já to chápu. A myslím si, že by se dalo pokračovat i tak, ale z úcty k panu Hřmánkovi to asi bude ještě nějakou dobu trvat, pokud na to vůbec dojde. Jo, to je dost možný, no. Spíš bych řekla, že na to nedojde. Taky si myslím, že třeba už nějaký myšlenky byly, kam by se to mohlo ubírat a bohužel tohle ty myšlenky dost utnulo. Nejhorší je, když přesně umře nějaký herec a nahradí ho prostě někdo jiný, že to vypadá příšerně. To bych si fakt nepřála, no. Myslím si, že to asi stačilo u Krejzových. Přesně, to bylo opravdu jako blbý, protože když to takhle přijde jako v tom ději, ta změna, ne, je to prostě divný, no. Takhle já bych to zhodnotila. A tady u toho seriálu, který byl takhle dobrý, si myslím, že by to bylo dvojnásobně divný. Jo, u Krejzových člověk lecos přežil, protože to bylo takový crazy. No, přesně. Už je to v tom názvu, tak člověk si lecos dovolí, ale tady by to opravdu působilo jako pěst na oko. Nejde nesouhlasit. Když odhlédneme od pana Hřmánka, tak je v Mozaice ještě někdo, na koho bys pozvala, u koho bys vypíchla, že tě bavil a tak podobně? No, já mám moc ráda paní Medveckou, takže to byl pro mě ten druhý tahák, proč já jsem si to pouštěla a určitě tady posluchače pozvala na ní. Samozřejmě Kristýna Ryška, že jo, nebo tam neměla tak velkou roli, ale byla to výrazná role a zajímavá. A takže určitě nejen diváci a milovníci Zlaté labutě a její Ireny, ať se podívají na Mozaiku, protože zase to je úplně jiná poloha a vlastně taky to nemá úplně jednoduchý, protože její manžel Marek Adamčík je pěkný kvítko. A pozvala bych jako posluchače, v tomto případě diváky. A
samozřejmě na všechny ostatní, jo, ale tohle to jsou za mě ty úplně top herci, který já jsem chtěla vidět a který si myslím, že ty jejich postavy byly nejzajímavější v tom seriálu. Ale byly zajímavý všechny, jo, nechci říct, že ne, ale tyhle jsou za mě takový, to je jako můj oblíbený. Mm-hmm. Já teda navážu tím, že mluvila si o Kristýně Ryšce a já musím říct, že ačkoliv ta postava patřila k těm, který nebyli třeba rozepsaný úplně tak, jak bych si představovala, úplně jsme nevěděli, co od ní čekat. Možná, kdyby byly další díly, tak bychom se asi dozvěděli víc. Ale jakmile tam byla prostě Kristýna Ryška, já byla spokojená. To už je opravdu asi syndrom Zlatá labuť. Mám pocit, že na jednu rodinu taky budu koukat jenom kvůli Kristýně Ryšce. Já ji vidím a říkám si, jo, všecko je v pořádku, je na scéně. A já mám pocit, že... Nebo takhle, ta Irena mě trochu prostě ovládla. A trochu ji vždycky vidím v těch ostatních rolích, i přesto, že je úplně jiná. Souhlasím s tebou, tady z Ireny opravdu nebyl ani náznak. A stejně, já jsem si říkala, to si děláš srandu, Adamčíku, ty máš jako doma Kristýnu Ryšku a chodíš se bavit k nějakým jiným, děláš si srandu? Jo, úplně tě chápu, no. A jsem to měla podobně. Jinak... Já myslím, že tady u té mozaiky nejde úplně vypíchnout jedno nebo dvě jména. Kdybys mi řekla, že opravdu musím si vybrat, tak asi bych řekla pro mě překvapivě Martu Isovou. Já úplně Martu Isovou ráda nemám. Vždycky mě spíš vytáčela. A je pravda, že i v případě tady role Běly byla taková intenzivní, ale... Přesto si to nějak dobře sedlo a ty holky si spolu dobře porozuměly vzájemně. A já myslím, že by lepší Bělu těžko našli. A že díky tomu výkonu je i ženská, která mohla působit jako hysterka, takový kontrolor, generál, tak i... To i tak prostě působila fakt sympaticky. Byla mi milá. A strašně jsem jí fandila a strašně jsem doufala, že jí to vyjde. To je její velký přání. Jo, to já bych ti do puntíku podepsala. Tohle to já vidím stejně. A s Martou Isovou já mám taky drobný problém. ale možná od Zátopka se to trošku změnilo. No. Tak pro mě to byla až mozaika. A ještě dodám, že teď jsem dokoukávala Vytoč mého agenta, což je seriál, který jsem měla rozkoukaný už někdy v dubnu a úplně jsem na něj zapomněla. Ale teď, jakoby, když jsem se k tomu vrátila post-mozaika, tak musím říct, že ta Marta Isová se mi líbila oždíbet víc i prostě ve Vytoč mého agenta. Takže pro mě zásadní seriál vlastně v tomhle. Změnil tvůj názor na jednu herečku. Chtěla bych se trošku ještě malinko pověnovat těm dalším, které jsem tady vynechala. V roli manžela tady byly Ryšana, abych dodržela ty terminologii seriálu, se objevil David Maj, pro mě naprosto neznámý. Ano, uznávám, někde jsem ten obličej už viděla, ale nikdy jsem ho neviděla v takhle výrazný roli a moc se mi líbil a seděl mi tam. Jediný problém jsem měla s tím, že měl být v rámci děje v podstatě stejně starý jako Marek Adamčík, měli být kousek od sebe a v reálu jsou teda hodně od sebe. Ale nutno říct, že to není chyba Davida Maje a ani Marka Adamčíka, že spíš Marek Adamčík hrál trochu staršího chlapa než je sám. A on teda, Marek, vypadá pořád dost mladě. Uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. Ale obecně tady trochu jsem z věky bojovala, ale ne tak, že by mě to nějak rušilo. Mm-hmm. Pak další, kde jsem trošku nebyla úplně spokojená, tak byla dvojice Karel Heřmánek a Zuzana Maurery. Protože Zuzana Maurery je o hodně mladší, než byl Karel Heřmánek. Ona teda v ději asi měla být mladší, ale přišlo mi to už hodně.
měli mezi sebou vlastně asi 21 let v reálu. A přišlo mi, že tu Zuzanu Maurery vlastně i trochu postaršujou, dělají z ní hodně velkou důchodkyni. Mohla by to být klidně sousedka ve středních letech a nemusela by být takováhle úplně, jak z ní dělali prostě důchodkyni tam ve Svatý Jirku a zavařovala a takový. Přišlo mi to hodně divný. Takovou babku z ní dělala. Mně to dost divný nepřišlo, asi tím, že zavařuju taky a je mi 30, ale jo, taky tam divně postaršovali, no, přitom ona je jako ještě opravdu mladá, jo, to je pravda. Ale zase, když si vezmu v potaz, že ona tam má takovou svoji backstory, takový svůj příběh, tak možná jí prostě ostaršilo to, co už v životě zažila, ta tragédie, která jí potkala. Jo, tak to zní pravděpodobně. Jsem si to odůvodnila. A pak ještě pár slov k ostatním Jirsovým. Takhle, kamarád Marťa se bude určitě zlobit, že jí nevěnuju víc prostoru, protože Madlu si hodně oblíbil. Já úplně jsem jí na chuť nepřišla, i když jsem jí teda na konci samozřejmě fandila a bylo mi líto, tak mi přišla občas trochu pipinózní. Tímto se omlouvám Evě Podzimkové. Naopak si myslím, že to svědčí o jejím velkém talentu, protože nikdy jsem z ní neměla pocit, že by byla velká pipina, zatímco tady teda ten pocit nastal. Částečně se mi nelíbil ani ten krátkej účes, ale myslím si, že to k Madle nakonec dobře sedělo. Jo, ale pipinózní byla. Jo, protože byla tam scéna, kdy prostě se chovala dost nezodpovědně. Ono vlastně už na začátku to tak bylo nakresleno a rozepsáno, že se zraní při opravě toalety a od té doby se nepoučila evidentně, že nemusí všechno zařizovat a zachraňovat sama. No, to je pravda, no. Ale na druhou stranu já tomu trochu rozumím, protože asi mám tendence dělat to samý. Takže možná proto se ti ta postava tolik nelíbila. Přesně. Protože s náma nedělá tenhle podcast Marťa, tak já musím říct, co říkal on, protože on by mi to neodpustil. Jan Nedbal a Tomáš Drápela v rolích Mišana a jeho partnera Vojty. Takže jsme tady v tomhle seriálu vlastně viděli poprvé takovej uvěřitelný homosexuální pár, který působil jako normální lidi. Nebyly to žádný karikatury, oblíkali se tak nějak jako lidi, co bydlejí na farmě nebo na statku. Neměli žádný, no, měl tam něco ve skříně, nějaký růžový tílečka, ale jinak chodili úplně normálně oblíkaný. Skoro až, jako bych řekla, že trochu hůř, než chodí gejové. Tak byly na statku, no. No, přesně, přesně. Bylo to za mě dobře nastavený u nich a líbily se mi jako dvojce. Ze začátku mi přišlo, že mezi nima něco nehraje. To jsem i Marťovi říkala, který on říkal ze začátku, že se mu hrozně líbí dohromady a já jsem si říkala, je to divný, já mám ráda Nedbala, Tomáše Drápelu jsem viděla v divadle, tam mě naprosto nadchnul, výborný. A teď jsem si říkala, proč mi to nejde dohromady, jsem já rozbitá. A ono se to potom ukázalo v rámci jedné té dějové linky, že tam bylo nějaké tajemství, které se pak odhalilo i teda do pomocí Jindřicha, kterého hrál Karel Hermánek, takže pak už mi přišlo, že jsou naprosto perfektní spolu. Jo, jo, odhalení tajemství, to byla topka, to jsem se docela zasmála, to se mi fakt moc líbilo. To bylo výborný. Jestli chcete někdy slyšet pana Hermánka pořádně nadávat, tak tady je ta možnost. To myslím, že jsou vlastně všichni z těch hlavních. Akorát jsme trošku opomněli děti. Já si myslím, že není potřeba ty dětské role nějak rozpitvávat, ale asi taková zajímavost, kterou bych zmínit chtěla, že je, že tu nejstarší dceru vlastně z té rodiny, kterou tvoří Dave,
Lucie, to znamená Marek Adamčík a Kristýna Ryška, tak tuhle tu nejstarší dceru Áňu nebo Anču hrála Sofia Šporclová. Jestli víš, tak to je dcera Báry Kodetový a Pavla Šporcla. No a vlastně je to hezký i v tom, že je to už několikátá generace tady toho hereckého klanu uměleckého. Docela se mi líbilo, že se předvedla vlastně hned v takovýhle dramatický roli. Myslím si, že jí to docela šlo. Na první roli super. Mě ta postava teda dost Jo, mě taky. Ale vlastně jí i rozumím. Za prvý puberta a za druhý prostě problémy v rodině, kam se podívat. Já souhlasím, ale mě strašně štvala teda. Opravdu mě strašně štvala. No, mě štvala. Taky, no. Ale víš, kdy mě neštvala? Ne. Když se odlíčila konečně. Když byla přirozená, tak já byla úplně ano. Protože mně se nelíbilo to líčení, co měla ty oči, jak měla zvýrazněný. Což není chyba herečky, je to prostě záměr s postavou. Určitě. Dobrý, tak to už jsme asi probrali všechny a blížíme se ke konci. A mě teda tady navíc začal strašně žrát komáři a asi to budu muset jít řešit. Jsem hrozně sežraná. V podstatě ke spoilerům jsme se ani pořádně nedostali, takže buď si je budete muset sami pustit v seriálu, anebo pokud chcete ještě pokračování Mozaiky, tak si prosím o to napište. A my budeme rádi, když budete chtít pokračování Mozaiky, protože o tomhle seriálu by se dalo mluvit hodně dlouho. Určitě bychom ještě toho spoustu našli, zvlášť když budeme moc říkat spoilery, tak vám to rozebereme, že z toho bude lítat peří. Přesně, dneska jsme opatrný, protože si říkáme, co když to bude v té podzimní sezóně. A vzhledem k tomu, co se stalo panu Heřmánkovi, tak si myslím, že by bylo i dobrý od televize Nova, kdyby to nasadila jako poctu. Takže teď jsme jim to trošku poradili. No, tak doufám, že si vemou mustr, teď nás poslouchají docela hezky. Přesně. Tak jo, máme nějakou otázku na naše posluchače? Mě by zajímalo, jestli už viděli Mozaiku, kterou postavu mají nejradši oni. Jo, super. Tak jo, já děkuju všem za trpělivost, za poslech. Zdravím posluchače na Spotify, pokud jsou mezi námi tací. A dejte nám like, dejte odběr, ať vám nic neuteče. A jestli jsem na něco zapomněla, tak vám to řeknu příště. Ahoj. Přesně tak, mějte se krásně a poslouchejte nás. Čau, čau.